Tak přátelé, a teď je tady 101. Přesně tak, předposlední písnička celého tohoto, já si myslím, že příjemného závodu Zlatýho šlágru. No a pojďme se podívat na to, že ZS Mezera 101, tak je přesně to, co musíte udělat na těch číslech, která už si pamatujete. 906 06 13, Česká republika, 70 17, Slovensko. No a já jsem teď pozvu toho, kdo tu 101 má. A to je písnička Zůstavej v nás a kapesní kapela Kapka. Takže Kapka, pojďte. Žádný nástroj dneska? Milý Karle, my jsme moc rádi, že tady jsme a dneska to zkusíme na keyboard. Na keyboard, jo, tak dneska to bude úplně jinak. Jako, jaký je to teda to s ním? No, vynikající. No, on umí dobře hrát. To je pravda. Takže jak umí dobře hrát, tak na to já jsem teď zrovna zvědavej. Zůstávej v nás, jak jste přišli na to, kdo to složil. Jako, jak to je, tady vidím Šimáček, je to tak? No, já jsem se ho ptal a on mě říkal, že prej zase chce udělat něco takového trošku jiného, nejen furt harmoniky, že jo, i jsem to slíbil v Novém Městě nad Váhem, hráli jsme už na housle a teďka se vracíme trochu ke klavíru. Ty bláho, a ty jsi oblečený jak ty německý star, no tak to jsem na to zvědav, já jdu. Proč nepomohou?